Ahoj, vítejte u dalšího krimi příběhu. Tento bych chtěla speciálně věnovat mým VIP patronům, kteří mě podporovali v měsíci červnu 2020. Jmenovitě tedy toto video věnuji Jance, Erice, Janě, Natalí, Veronice a Tomášovi. Moc vám všem ze srdce děkuji, vaše podpora pro mě moc znamená. Stále mě ještě občas s výběrem témat svazuje YouTube a musím se ohlížet na to, která témata která videa by měla šanci na speněžení. A doufám, že jednou už na to nebudu muset dbát a budu moci tvořit obsah naprosto nezávisle na monetizaci. K tomu mi můžete pomoci jedině vy a proto bych chtěla moc moc poděkovat naprosto všem mým patronům a lidem, kteří mi někdy zakoupili kafíčko na Buy Me Coffee. Mnohokrát děkuji. Pojďme se vrhnout na dnešní příběh. Ten bude pojednávat o jedné z nejznámějších amerických vražd. Budeme se bavit o případu rodiny Vodcových. Většina z vás už o případu asi někdy slyšela. Mouše jménem Chris Watts zavraždil své dvě malé dcery a těhotnou manželku. Mně tento případ vždycky hrozně rozčilí a nerada na něj myslím. Každopádně hodně z vás si o něj psalo, takže tady je. Členy rodiny Wattsových byla Shannon Catherine Watts, které bylo v době vraždy 34 let. Dále její 33-letý manžel Chris Lee Watts a dvě dcerky. Teprve čtyřletá Bella a tříletá Celest. Shannon byla navíc s tou dobou v 15. týdnu těhotenství. Pár čekal chlapečka a oba rodiče se na něj údajně moc těšili. Shenan byla šťastná, že bude moci vychovávat i chlapce, a Chris měl často zmiňovat, že vždycky chtěl syna. Ani jeden z nich neskrýval své nadšení a vybrali pro chlapečka jméno. Chtěli jej pojmenovat Nikou. Teď se v příběhu trošku vrátíme. Shenan a Chris se poznali v roce 2010 v severní Karolíně. Vzali se 3. listopadu 2012 a přestěhovali se do Koloráda, do městečka Frederick. Tam se rozhodli založit rodinu. Shannon v jednom z videí, které natočila na Facebook, uvedla, že jí Chris poslal žádost o přátelství, načež si řekla, že z toho stejně nic nebude, protože se pravděpodobně nikdy nesetkají. Dále řekla, že věci se ale semlely tak, že spolu o 8 let později tvoří nádhernou rodinu, a Shenan dodala i to, že Chris je to nejlepší, co jí v životě potkalo. Pojďme to vzít zase trošku po pořádku, ať v tom nemáme takový zmatek. První dcera, Bella Marie Watts, se manželům narodila 17. prosince 2013. Ve stejném roce si rodina pořídila krásný velký dům s pěti ložnicemi právě v onom městě Frederick. V červnu roku 2015 manželé Wattsovi vyhlásili bankrot. Um, nevím, jak přesně se tomu říká, řekla bych, že to byl prostě bankrot, ale je možné, že se tomu říká jinak. Problémy jim pravděpodobně způsobila právě koupě domu, který je vyšel na asi 400 tisíc dolarů, tedy na nějakých 8,5 až 9 milionů korun. Předešlého roku si partneři dohromady přišli na 91 tisíc dolarů. Z toho Chris Watts vydělal 63 tisíc prací v ropné společnosti Andercoe. Jeho manželka vydělala zbytek díky svému zaměstnání na personálním oddělení v dětské nemocnici. Co se týče měsíčního příjmu páru, tak ten měl být ve výši 4909 dolarů a měsíční rodinné výdaje činily 4897 dolarů. No a protože pár očekával příchod dalšího dítěte, vyhlásil bankrot. Chris a Shannon v dokumentech uvedli, že druhé dítě pro ně bude finanční zátěží, kterou už pravděpodobně neunesou. Druhá dcera, Celeste Catherine C.C. Watts, se narodila 17. července roku 2015. Dluh rodiny byl v září roku 2015. Nechci říct odpuštěn, protože nevím, jak přesně to chodí, ale ten dluh byl soudem učiněn nevymahatelným. Rodina Vodcových byla od té doby chráněna před exekutory. Když to tak řeknu, tak ti, kterým dlužili, nemohli dluhy vymáhat a fakt říkám, nevím, jak přesně toto funguje, ale tak nějak by to být mělo. Finanční situace rodiny se ale postupem času rapidně zlepšila a to, když Shannon začala vydělávat z domu. A to dokonce více než její manžel. Až do doby své smrti prodávala produkty značky Thrive, která spadala pod firmu Lavel. Jednalo se o prodej doplňků stravy, nápojů a podobně, které měly člověku přispět k lepšímu fyzickému i mentálnímu zdraví. Tato firma funguje na pyramidovém schématu, které někteří odsuzují. Každopádně Shannon měla být ve své práci údajně hodně úspěšná a měla si přijít asi na 80 tisíc dolarů ročně, což v tom určitém státě v té Severní Karolíně byl slušný plat třeba v New Yorku nebo v jiných státech by to tak dobré nebylo, ale tam to bylo opravdu slušné. Shannon byla díky svému novému zaměstnání i více vidět. Neustále přidávala příspěvky na všemožné sociální sítě, hlavně tedy na Facebook, kde často přidávala živé přenosy, ve kterých mluvila o své nové práci, propagovala produkty, které prodávala a hodně mluvila i o své rodině, o jejich životě a každý dotázaný, který ji sledoval, by přísahal, že Shenen žila pohádkový život. Její manželství bylo bezproblémové, plné lásky a všechno bylo naprosto ideální. Dnes už ale víme, že tomu tak nebylo. Shenen díky své vysněné práci docela dost cestovala a hlavně o víkendech bývala pryč z domu. O děti se v takových situacích staral Kris. Jde o to, že společnost Lavel posílala své trošku úspěšnější zaměstnance na různé cesty a dovolené. Na některých těch dovolených šenén ani pracovat nemusela a jen si užívala. Na svůj Facebook pak umistovala fotky a videa ze svých cest a tím lákala nové potenciální prodejce, kteří by se přidali ke společnosti a spadali pod Shannon. Bylo to opravdu dobře vymyšlené, to se musí nechat. Na některé výlety se Shannon jezdil i její manžel, ale nestávalo se to úplně často. Spíš zůstával doma s dětmi. No a mnozí teoretizují, že mu to vadilo. Jenom přece kris byl narcistické povahy a možná ho štvalo, že jeho manželka vydělává víc než on. Protože do té doby Shannon zveřejnila nespočet příspěvků a videí o tom, jak moc je Chrisovi vděčná, že se o všechny svoje holky stará a že tvrdě dře, aby se měli dobře. Psala, že neví, co by bez něj dělala a zkrátka ho vychvalovala až do nebe. Teď to byla najednou ona, která vydělávala víc, než kvůli, že on trávil více a více času zavřený doma s dětmi, zatímco ona si vyloženě užívala. Já si myslím, že jeho to vytáčelo k šílenství a nedokázal to snést. 10. srpna 2018 se Shannon s jednou svou přítelkyní Nicole vydala na takovouto pracovní cestu do Phoenixu. O děti se mezi tím samozřejmě nestaral nikdo jiný než Chris. 13. srpna se Shannon vrátila domů. Její kamarádka ji vysadila před domem kolem 2. hodiny ráno, tedy uprostřed noci. Shannon vešla dovnitř a to bylo naposledy, kdy byla spatřena živá, tedy někým jiným než její rodinou. Právě onoho 13. srpna v 10 hodin ráno se měla Shannon dostavit na lékařskou prohlídku ohledně miminka. U toho byl totiž zjištěn nepravidelný srdeční rytmus. Shannon to způsobovalo velké obavy, proto bylo pro mnohé překvapením, že se na prohlídku nedostavila. Shannon byla zodpovědnou matkou, která dodržovala striktní režim byla schopná skloubit starání se o děti, o domácnost a vydělávání peněz. Byla dost časově vytížená a každý den proto měla jasně a striktně nalajnovaný. Nestávalo se, že by něco vynechala, opomenula nebo že by se někam nedostavila. Mimochodem takové ženy mají můj obdiv a jestli vás za to dnes ještě nikdo nepochval, tak vás chválím já, opravdu jste mým vzorem a doufám, že jednou taky budu takhle všechno zvládat žena jménem Nicole se snažila toho dne se svou kamarádkou Shannon spojit. Shannon vždycky hodně rychle odepisovala na zprávy a zvedala lidem hovory, protože svůj mobil dost používala kvůli práci. Proto přišlo Nicole zvláštní, když její kamarádka na nic z toho nereagovala. Později uvedla, že se o Shannon strachovala i proto, protože jí nebylo v průběhu té pracovní cesty dobře nepila a nejedla jako obvykle. Bála se oni a tak jela k vodcovým domů, kde se chtěla ujistit, že je vše v pořádku. Zazvonila na zvonek. Vodcovi měli Wi-Fi video zvonek, díky kterému byli schopni, ať byli kdekoliv přes telefon, vidět, kdo zvoní a mohli tomu člověku i přes telefon odpovědět. Když Nikol stiskla zvonek, odpověděl Chris, který se ženy ptal, co potřebuje. Informovala ho o tom, že se bojí o šénen, jelikož jí nebere telefon. Chris Nicole sdělil, že on sám je zrovna v práci a o šénen se prýbát nemusí. Šla společně s dcerami ven si hrát. Nicole z toho všeho měla ale špatný pocit. Všimla si navíc, že auto Shannon stojí před domem a uvnitř byly obě autosedačky dcer. To by poukazovalo na to, že Shannon nikam neodjela a to, že by šla někam dál s cerami pěšky, bylo nepravděpodobné. Nicole tedy zavolala na policii a nahlásila zmizení Shannon, Belly a Celest Vodcových. Když na místo dorazil policista, snažil se klepat na dveře a zvonit, ale nikdo neodpovídal. On se domníval, že se Shannon stalo něco po zdravotní stránce a snažil se jednat rychle. Chodil kolem domu a klepal na okna a doufal, že tím přivolá nějakou z dcer a toho pustí do domu. Nicole byla stále na místě a taky policista poprosil, zda by byla tak hodná a Krysovi zavolala. To udělala a policista Chris se informoval o tom, že je u jeho domu a má za úkol zkontrolovat, zda jsou jeho manželka a dcery v pořádku. Požádal jej o čtyřmístný kód k vratům od garáže, Díky čemuž by otevřel dveře a dostal se do domu, který by mohl obhlédnout. Chris policistovi sdělil, že garážová vrata bohužel nefungují, nebo spíše, že nefungují um, na ten kód. Po té stránce jsou vrata rozbitá a jdou otevřít jen přes takový ten dálkový ovladač. Chris ale uvedl, že už je na cestě domů, přijede za pět minut a pustí policistu dovnitř. Nepřijel, ale po dalších dlouhých 45 minut. Tím si získal nedůvěru všech, kteří na jeho příjezd čekali. Vím, že tam byla Nicole, ten policista a potom další dva muži. Myslím si, že Nicolein syn a jedním z nich byl soused otcových. Když Krist konečně dorazil domů, hned od začátku se choval dost divně. Svůj vůz zaparkoval před domem a místo toho, aby z něj vyběhnul k policistovi a otevřel mu garáž, poklusem auto oběhnul, otevřel dveře na straně spolujezdce a něco z auta vytáhl, nebo tak to aspoň vypadalo. Následně konečně otevřel garážová vrata. V garáži stálo jiné auto a Chris, místo toho, aby běžel do domu zkontrolovat, zda je jeho rodina v pořádku, otevřel dveře onoho vozu na spolujezdcově straně a něco tam umístil, nebo odsud něco vzal. Nevíme přesně, co to bylo, ale bylo to něco poměrně malého a předpokládám, že šlo o nějaký důležitý předmět. Potom Chris udělal další podezřelou věc. Vešel dovnitř domu a lidem čekajícím venku, včetně policisty, otevřel po jedné minutě a 15 sekundách, které v domě strávil naprosto sám, Opět, neví se, co tam dělal, ale teprve až chvíli na to, co byli všichni vpuštěni do domu hlavním vchodem, začal Chris hrát to opravdové divadlo. Prohlásil, že našel manželčin mobil a předal ho policistovi. Zanedlouho mu řekl i to, že chybí dečky jeho dcer. Dečky, bez kterých holčičky nikam nejdou a nikdy bez nich neusnou. Dále v domě našli šéninu kabelku a léky pro belu a Celest. Ty léky Shannon prý raději brávala všude sebou. Mezitím sousedi zkoumali záběry z bezpečnostních kamer, které z části zabírali i pozemek vodcových. Z záběrů se snažili zjistit, kdy Shannon a děti odešly z domu. Z videozáznamu ale vyplynulo, že jediný, kdo opustil ten den dům, byl Chris Watts. Tuto informaci sousedka sdělila Nicole přes telefonní hovor. Nicole o tom později informovala jak policistu, tak i Krise. V tu chvíli jak Nicole, tak policista věděli, že Chris má ve zmizení své rodiny prsty. Nicole pronesla něco ve smyslu... Sousedka tvrdí, že jediným člověkem, který dnes dům opustil, si ty. Chris se u toho díval do telefonu a pořád na něm něco psal a odvětil jí na to jen OK. Řekl jen OK. Tímto se pravděpodobně snažil změrnit vážnost té informace a snažil se, aby to nerozhodilo jak jeho, tak i policistu. Toho ale neoblbnul, protože ten se potom začal Krise vyptávat na různé věci, jako například od kdy do kdy bývá v práci, kde byl to ráno a podobně. Zeptal se ho i na to, kdy naposledy viděl svoji manželku. Chris odpověděl, že Shannon přijela domů asi okolo druhé hodiny ráno. On prý stával v pět hodin ráno do práce. A v to ráno se prý Shannon nepohádal, protože on se tomu slovu hádka vyhnul. řekl, že proběhl, že mezi nimi proběhl emotivní rozhovor, emotivní diskuze, prostě hádka. Jednoduše, to byla hádka. Dle svých slov Chris to ráno Shannon řekl, že se chce nechat rozvést. Ve chvílích, kdy Nicole pobíhala po domě a snažila se najít svoji kamarádku a její děti, nebo aspoň zjistit něco víc, Chris v klidu stál skoro celou dobu na jednom místě a brouzdal si na telefonu. Vůbec nejevil o svoji rodinu zájem. Nesnažil se pomoci v pátrání a působilo to, jako by ani nevnímal, co se děje. Snažil se od situace distancovat. Potom se všichni přesunuli k onomu sousedovi, který jim záznam ze své kamery přehrál. Chris se u toho choval extrémně divně a nervózně. Jednu dobu si dával takhle ruce na hlavu a působil fakt opravdu zvláštně. Ale více o samotném záznamu a celém případu si povíme ve druhé části tohoto příběhu. Vydám ji pro vás buď v průběhu pondělí nebo úterý. Moc vám všem děkuji za zhlédnutí a vaši podporu. Přeji vám krásný zbytek dne a budu se na vás těšit u druhé části tohoto příběhu.